předvečer 200. narozenin českého hudebního skladatele Bedřicha Smetany si studenti gymnázia Mladá Boleslav připomněli jeho jubilejní výročí přímo v ulicích historického jádra města. Bedřich Smetana se narodil 2. března 1824 v Litomyšli. K Mladé Boleslavi měl však blízký vztah. V sobotu 2. března uplynulo 200 let od narození Bedřicha Smetany v Litomyšli a samozřejmě tato výjimečná osobnost českých dějin a českých hudebních dějin je pevně svázána s Dolním Pojízeřím, protože zde strávil velkou část svého života i svého tvůrčího života. Mnohokrát navštívil Mladou Boleslav, ale i celou řadu míst na celém Mladoboleslavsku. Už v roce 1843, kdy byl vůbec poprvé v Mladé Boleslavi a konal výlety se svou budoucí ženou Klárou Kolářovou tady po Mladoboleslavsku a poté i v těch dalších letech, zvláště když potom už natrvalo, usídlil v Jabkenicích u svého švagra a své dcery, kde bydlela až do konce svého života. Studenti v doprovodu historiků navštívili místa, která jsou s mladoboleslavskými pobyty Bedřicha Smetany spojena. Procházka měla cíl v Havelském parku, kde se nachází hrob skladatelovy matky Barbory. Začali jsme u dnešní první základní školy, respektive budovy magistrátu, ve které ovšem v době, kdy žil Bedřich Smetana, sídlilo první divadlo, opravdu už to klasické divadlo v Mladé Boleslavi, a kde byla mimo jiné provedena prodaná nevěsta, jehož tedy provedení se právě Bedřich Smetana účastnil. To byla první zastávka. V tuhle chvíli jsme u pomníku Bedřicha Smetany za starou radnicí. Dostaneme se ještě do Železné ulice, kde žila vlastně matka Bedřicha Smetany a úplně na závěr končíme na Havelském hřbitově, protože tam od roku 1864 jsou uloženy ostatky matky Bedřicha Smetany, Barbory Smetanové. S Bedřichem Smetanou je spojena i nedaleká myslivna na Chlumu. Tady působil skladatelův bratr Karel. Z Mladé Boleslavi je to k ní 6 kilometrů chůze po červeně značené turistické cestě. Bohumil Horáček, první Boleslavská.